Parlamentní listy dne 11.6.2022 uveřejnili článek s názvem Štefec o Ukrajině je pro vás větší autoritou Henry Kissinger nebo Jakub Janda? Kiev už největší šanci propásl. Zbraně pro Ukrajinu se objevují ve státech Evropy a uměrně tomu klesá ochota států zbraně poskytovat. Říká vojenský analytik Jaroslav Štefec, podle něj zbývají ještě dva měsíce, než začne mít válka značné dopady na celý svět. Zároveň se však obává, že diplomatické řešení už není možné a okamžik možné dohody Ukrajina s Ruskem propásla. Štefec prý vnímá určitou změnu rétoriky některých států i politiků, co se přístupu k válce na Ukrajině týká. Ať už jde o náznaky Francie a Německa, aby se Ukrajina snažila s Ruskem dohodnout, nebo o vyjádření bývalého ministra zahraničí USA Henryho Kissingera. Určitě to vnímám jako změnu rétoriky, dokonce jako změnu paradigmatu vztahu značné části Evropy k problémům Ukrajiny a Ruska a vnímám zároveň jistou revoltu vůči Spojeným státům americkým ze strany západní Evropy, řekl. V první řadě je to podle analytika dáno tím, že Evropa začala vnímat objektivní realitu dopadu sankcí zaměřených na Rusko a jejich negativní důsledky, ne v Rusku, ale spíše v Evropské unii. Je tady efekt střelby do vlastní nohy, který je do jisté míry vynucený, protože Evropa by byla ochotná domluvit se s Ruskem i Ukrajinou ale místo toho se v rámci jakési solidarity uvnitř vojenského úskupení Severoatlantické aliance podílí na neustálém rozdmíchávání a udržování války na Ukrajině. Přitom je už nyní zcela jasné, že Rusko dosáhne cílů, které si na Ukrajině vytyčilo a které my neznáme, můžeme je pouze odhadovat, ale Ukrajina propásla moment v době, kdy ještě mohla jednat, tedy na začátku konfliktu, kdy Rusko bylo velmi překvapené odporem ze strany Ukrajiny a také masivními dodávkami zbraní ze západní Evropy. Prezident Vladimir Putin byl ochoten v určitém momentu ke kompromisu, ale ve chvíli, kdy válka přešla do zástupné války nikoli v mezi Ukrajinou a Ruskem, ale do zástupného konfliktu mezi Ruskem a Severoatlantickou aliancí už není prostor na jednání. Prakticky tady téměř není cesta k diplomatickému řešení a Rusko pravděpodobně dosáhne svých cílů, domnívá se Štefec. Zda i to je důvod, proč ustala veškerá vyjednávání mezi oběma stranami? Určitě. Momentálně totiž není se situace východisko. Nelze hovořit o tom, že Rusko vyhraje a Ukrajina prohraje, nebo naopak. Rusko těch cílů prostě dosáhne. A zatímco se Ukrajina v té době mohla bavit o tom, že bolavý palec na východě, tedy rusofonní část Ukrajiny nechá, ať si jde za svým štěstím do Ruska, nyní už to není možné. Tyto části by byly neustálým zdrojem problémů pro Ukrajinu, protože tamní lidé se bouřili proti zákazu ruského jazyka. Kdyby se jich zbavila, měla by v podstatě volné ruce uvedl. Jak naznačil, diplomatické řešení prý v podstatě neexistuje. Není tady cesta k uzavření míru za nějakých podmínek, které by diktovala Ukrajina nebo Západ. Dojde k faktické situaci, která bude zakonzervovaná a tímto zhasne. Rusko zničí jádro ukrajinské armády a dojde k tomu poměrně brzo. Ukrajinská armáda přichází denně o stovky lidí, ale mají omezenější zdroje než armáda ruská, poznamenal Štefec. Právě před posledními náznaky západu směrem k Ukrajině ale varoval Jakub Janda ze spolku bezpečnostní centrum evropské hodnoty uvedl, že pokud bude Západ tlačit na Ukrajinu, aby se s Ruskem dohodla vyvolátím ducha Mnichova z roku 1938, kdy Západ bodl Československo dozad, aby uchlách cholil Hitlera. Na to má Štefec ráznou odpověď. Jestliže je pro čtenáře parlamentních listů nějaký pornoherec Janda vyšší autoritou než letitý a velmi zkušený diplomat Kissinger, který radil několika americkým prezidentům, a jestliže je relevantní pro českou vládu, tak potěš nás pán Vyjádření Kissingera z Števce navíc vůbec nepřekvapilo. Kissinger nejen vyzval, aby se vyjednávalo o konci války dříve, než dojde na negativní dopady pro celý svět, ale navíc prohlásil, že by Ukrajina měla dosáhnout míru i za cenu, že se vzdá části svého území. Jeho výrok mě vůbec nepřekvapil. Kissinger je člověk, kterého si nesmírně vážím, je nesmírně vzdělaný, moudrý, s obrovským přehledem, obrovskými znalostmi z historie a velkými zkušenostmi z řešení těchto konfliktů. Takže jestliže je tento člověk názoru, abychom ukončili konflikt na Ukrajině dříve, než bude pozdě, a to je důležité dodat, tak jde o názor velmi relevantní stávající situace. Hovořil o tom, že máme čas dva měsíce, to je přesně moment, kde vidím horizont událostí, kdy to nějakým způsobem skončí, vysvětloval s tím, že existují pouze dvě varianty. Rusko buď dokončí, co si přece vzalo, nebo do té doby nastane jaderná válka. Nevylučuje totiž ani možnost, že by se konflikt vyhrotil natolik, že by Rusko použilo jaderné zbraně. Rusko může být dotlačeno k použití jaderných zbraní. Může to odstartovat téměř cokoliv. Momentálně na tom startování velmi účinně pracují Poláci neustálým prohlašováním, jak vytvoří společný stát s Ukrajinou a podobně. Kdyby se tak stalo, tak jsme okamžitě jako na to ve válce s Ruskem a jakékoliv akce by byly zničující zejména pro Evropu. Předpokládám, že jak Rusko, tak Spojené státy by se snažili, aby se válka nepřenesla mimo evropský kontinent a v Evropě je dost cílů pro jaderné údery, varuje vojenský expert. Nutno dodat, že to byl právě Štefec, kdo už několik měsíců před začátkem války pro parlamentní listy upozorňoval, že k válečnému konfliktu dojde a že začne pravděpodobně na rusko-ukrajinských hranicích. Števcova kritika zamířila také k sankcím, které podle něj dopadají na Evropu i na celý svět, nikoliv na Rusko. Plynu, nafty i vzácných surovin má Rusko více než dost. A to, co dodávala Evropa, dnes Rusku dodávají Číňané a Indové. Mimochodem, americké firmy na evropském kontinentu nejsou zasaženy evropskými sankcemi, protože americké sankce se od těch evropských výrazně liší upozornil. Zatímco evropské sankce jsou zaměřené na komodity, tak USA je uplatňují spíše na osoby zákazem vstupu a podobně. Neničí ekonomiku a míří na konkrétní lidi. Samozřejmě to není stoprocentní, protože odcházejí některé firmy, ale Spojené státy se velmi poučily z počátku konfliktu, kdy se mnoho firm začalo zbavovat akcí. Rusko nějak nereagovalo a pak za hubičku skoupilo akcie západních firem. A najednou spousta zisků ze zahraničí zůstává v Rusku, říká Štefec. Evropa se vždy chlubila tím, čemu říkala soft power, lehká síla, a američané vyznávali hard power, tedy těžkou sílu. Díky tomu jsme se v podstatě zbavili národních armád, rozhodně východní státy s výjimkou Polska. Ale když dnes přišlo na to uplatnit soft power, abychom dotlačili Rusko a Ukrajinu k jednání, tak jsme přeřadili na hard power a ta se nám vymkla z ruky. Mimo jiné přehled na dodávky zbraní na Ukrajinu ukazují, že sklady a evropských zemí se vyprazňují rychleji než sklady a munice ruské, podotkl. Dle Števce Není navíc zásobování Ukrajiny západem nekonečné. Ukrajině docházejí lidé. Všechny moderní zbraně vyžadují dlouhodobý výcvik a přípravu lidí, kteří s nimi pracují. Když přijdou o život nebo je zraníte, mohou tam stát desítky kusů supermoderní techniky, ale vy s ní nebudete umět zacházet, takže ta technika je na nic. Schopnost Ukrajiny využívat moderní západní techniku klesá, protože klesá počet lidí, kteří na něj byli vyškoleni v uplynulých 6-8 letech, uvažuje. Zásobování západem prý potrvá tak dlouho, než se zbraně začnou vracet zpátky. Už dnes se ukazuje, že zbraně dodávané na Ukrajinu, která byla v posledních 30 letech velmi dobře známá vysokou korupcí, kšeftováním se zbraněmi a podobně, míří i jinam. Zbraně, které tam proudí, překročí východní hranice Evropské unie, a tím nad nimi ztrácíme jakoukoliv kontrolu, jakékoliv deklarace, že jdou tam či onam. Dnes se objevují v Evropě, byly zachyceny ve Francii, v Belgii a v dalších zemích. A nejen základní zbraně, jako jsou samopaly, ale i protitankové rakety dodané ze Spojených států amerických, protiletadlové rakety. Takže nám se zbraně vracejí do Evropy. A úměrně tomu klesá ochota států zbraně poskytovat, připomíná Jaroslav Štefec. Zdůraznil, že i proto Izrael odmítl poskytnout souhlas Německu k dodávce protitankových raket, vyvinutých ve spolupráci s USA. Vyjádřil se také k raketometům M142 Himers s doletem až 80 kilometrů, které chce poskytnout Ukrajině Velká Británie. Mohou Rusko ohrozit? Ohrozit Rusko? Nemohou vůbec. Mohou napáchat určitou škodu, ale v okamžiku, kdy budou na válčišti, budou okamžitě zničeny. Rusko má prostředky a udělá to, než se někam dostanou. A znovu připomínám, je zde zásadní problém. Kdo je bude obsluhovat? Taková technika vyžaduje vyškolené lidi, ale ti tam nejsou. Navíc má informace, že jak ubývá tzv. praporů domobrany, které fungovaly jako tmelící prvek ukrajinské armády, ubývá i ochota ukrajinské armády bojovat. Ať chcete nebo nechcete, na ukrajinské straně panuje chaos. To je realita. To jsou svědectví lidí, kteří se o tamtud vrátili nebo tam nějak působí. Podotýká Štefec. Rusko nyní zabírá, podle jeho názoru, už přes 25 ukrajinského území. Jaké další kroky z ruské strany nyní očekává? Očekávám, že Rusko bude likvidovat právě to jádro ukrajinské armády, které je na východě a bude se snažit o likvidaci maximálního počtu lidí. Tady je třeba vidět, že se jedná nejen o Rusko, ale bojují tam i armády spojeneckých republik a jejich bojovníci se k tomu staví odlišně. Ti bojují za svobodu svých zemí, kdežto Rusko bojuje za zajištění neutrální Ukrajiny, což je trochu rozdíl. A Rusko teď odsoudilo zahraniční bojovníky k smrti. Naše strana tvrdí, že šlo o dlouhodobé vojáky ukrajinské armády, kteří tam vstoupili dobrovolně. Ale z pohledu mezinárodního práva se jedná o žoldáky, na které se nevztahují ani ženevské konvence, ani pravidla na vojenské zajatce. Zdůrazňuje Štefec. Rusko poslalo prý jasný vzkaz, že zahraniční žoldáci nemají status válečných zajaců. Odsouzení k trestu smrti je varováním i pro země, které umožňují vstup svých občanů do dobrovolnických praporů a zapojení žoldáků v této válce, protože to je v podstatě proxiválka. Když řeknete, naši ať tam klidně jdou, nemáme s tím problém, v tu chvíli jsou to žoldáci a pokud budou zajati, mohou být odsouzeni k trestu smrti, dodal Štefec na závěr svého článku. A jak jsme se mohli dočíst, i dnes jeden z českých žoldáků nepřežil.